Já se jmenuji Milan Novák a jsem spolumajitelem firmy Nominal.cz obchodní. Začal jsem podnikat jako soukromý zemědělec, tak kromě hospodaření na poli jsem uvažoval, jak ty výpěstky zhodnotit a volba padla na výrobu instantních obilninových kaší. Posléze jsme přidali výrobu směsí pro lidi trpící celiakii. V neposlední řadě máme důležitý segment a to jsou komponenty pro ostatní potravinářské firmy, které naše výrobky používají jako zlepšovací přípravky nebo komponenty do svých vlastních výrobků. Někdy v roce 2013, byl jsem do té doby fungoval jako fyzická osoba, tak v tom období jsem nalákal svoje děti do firmy, že začali se mnou spolupracovat. Jsem vlastně s tátou jezdil od malička v traktorech a nějak jsem k tomu získal nějaký cit a vztah a do dneška mi to nějak baví. Při mé práci mi dává smysl hlavně to, že pracujeme s produkty, které jsou nějakým základem zdravé výživy. Tady ty produkty jsou čisté cereálie, hlavně teda ty snídaňové kaše, takže jsou nějak nedochucované, nedoslazované, každý si vlastně může tu recepturu udělat podle svých preferencí, podle sebe, na slano, na sladko. A zároveň velká část našeho portfolia jsou i bezlepkové potraviny. Jsme zaměření na udržitelnost celého toho systému, ať už se to týká zemědělství nebo téhle výroby. Investovali jsme velké prostředky třeba do fotovoltaické elektrárny. Máme tady nějaký bateriový systém, čili snažíme se v maximální možné míře využívat bezemisní zdroje. Zrovna tak v zemědělství, byť nejsme biofarma, tak se snažíme co nejvíce používat takové postupy, které v minimální míře zatěžují životní prostředí. Neustále sledujeme ty poslední trendy ve způsobu obdělávání pozemků. Snažíme se šetřit hnojiva, chemii, tak aby jsme tomu životnímu prostředí škodili co nejméně a snažíme se samozřejmě vylepšovat kvalitu půdy, na který hospodaříme a především ji obohacovat o organický materiál, což je vlastně takový základ života v půdě. Zemědělství v naší rodině má už hodně dlouhou tradici. My jsme v tom prostředí zkrátka odmala vyrůstali, vnímali jsme tu problematiku pěstování plodin a znali jsme dobře ty lidi a v podstatě to tak nějak vedlo k tomu, že jsme do toho zapadli taky, a byť byly i jiné příležitosti, čemu se věnovat, tak k tomu zemědělství nás to pořád nějak táhne. Je to práce v přírodě a je to příjemné.